Hello, zdravíte pozdě a já ti vítám mého dalšího videa. Ten pozdrav si neslyšel dlouho, co? No, já jsem ho taky dlouho neslyšel. Dneska tady máme tycoon a budu vyrábět juice. Slyšíte dobře, dneska tady budu vyrábět juice a jsem zvědavej, kolik dneska toho zvládnu vyrobit. Čau, kámo. Jo, to je stylovej týpek. Má totálně Venom masku a nějaký asijský hadry. Napsal noobs. Tak. Vezmu si tenhle ten plac, tak a teď už je můj, ha. No, jak můžete vidět, tak je tady toho opravdu hodně. A já jsem se rozhodl, že v tomhletom videu to zkusím vylevlit úplně na max. No, vidím, že tady mám pomerančový strom za free, takže, OK, už ho máme. A vidíte ho, tamhle je ten pomerančovník, nebo jak se tomu stromu říká, a už mi tam pádají pomeranče, takže za chvilku tady budeme vyrábět náš nejlepší juice široko daleko. No, tamhle už mají trošku větší progres, ale říkám, tam ten Aziat s katanou, tamhle ten přímo, co říkal, že jsme noobové, tak já mu dokážu, že já jsem tady ten největší profesionál a že můj juice je sakra nejlepší. Jo, takhle, já je budu muset takhle sbírat. Chápu, takže tady mám takový nástroj přímo na pomeranče. Ale nevím, co s nima úplně, takže proč nejde vzít třeba tyhle ty pomeranče? Aha, takže já tady prostě hodím ty své pomeranče a ty mi budou vydělávat peníze. Chápu, OK. Takže tady budu takhle vysávat tyhle ty pomeranče, ze kterých potom budu dělat samozřejmě ten juice, to mi bude vyrábět asi tahle ta mašina, ale bude to asi chvilku trvat, že jo, než jako se mi tady rozjede moje firma na juicy. Takže to vždycky hodím do tohohle stroje a to mi bude vydělávat. OK. Takže momentálně si můžu koupit za 25 dolarů, asi dolarů, si můžu moc koupit druhý strom. A už tam je, dívejte se, fakt že jo, je tam druhý strom. A teďka ty pomeranče budou tady lítat rychlejc, že jo. Super. Za 10 tisíc, což je jako raketa, mi to bude sbírat automaticky, takže to si asi počkám. Ale, takže zatím to budu dělat ručně. No, tak to bude sranda. No, já si myslím, že jakmile tady budu mít rozhodně více stromů, tak potom to bude určitě rychlejší, ale teďka ten začátek je takový pomalejší, takže se budu muset snažit prostě, no hele, když to budu držet tady, tak když to budu sbírat odsud, sakra, ty pomeranče fakt padají pomalu. Já se podívám, co si můžu koupit jako další strom, nebo za kolik spíš. Vypadá to, že za 50 si budu moct koupit třetí pomerančový strom. OK, takže já to hodím sem, to co jsem nazbíral, takhle krásně. A budu sbírat dál. Teďka jsem momentálně zjistil takový lifehack, že já můžu stát vlastně tady a když zmáčknu jedničku, tak mi to takhle portne, nebo mi to ukáže kameru přímo na tu svoji krabici takovou, na ty pomeranče. Takže super, já můžu vlastně být kdekoliv a sbírat to tady. Mám tady 32 pomerančů, ty hodím sem a já už si budu moct koupit další strom. Hurá! Máme další strom, už třetí. A vypadá to, že další stromy už nebudou pomerančový, ale další budeme mít na jablka, takže budeme moct dělat i jablečný juicy. Tak jo, to je super. Ty za chvilku budu mít stovku, to znamená, že si budu moct koupit první jabloň. Paráda, už mám stovku, takže já sem hodím tyhle ty pomeranče a jdu si koupit první jabloň. Yes, tak už to nebudou jenom pomeranče, ale budou tam padat i jablka, takže takhle za stovku a máme ji tadyhle. Tady dívejte se, už tam rostou krásný červený jablka, takže to nám asi bude vydělávat o něco více peněz. No jo, už tady padají první jabka, super, jsem zvědavý, kolik mi to teda vydělá, já když to hodím sem, no to asi neukáže, ale bude to asi vydělat víc než ty pomeranče, že jo. Takže teďka to bude zas o mnoho rychlejší, mám z toho radost. Tak, hezky to tady sbírat, pomeranče, jablka a postupem času tam toho bude víc a víc a my budeme mít víc a víc peněz. A o to nám jde, že jo. Tak, už mám 150, přes 150 dolarů a já můžu si koupit další jabloň, takže já to určitě udělám, protože potřebujeme co nejvíce toho ovoce, aby jsme ho mohli hnedka dát sem a vydělat co nejvíce peněz, takže já to tady rychle se sbírám. Je to krásný pocit, vždycky po chvilce, když to nezbírám, tak tam se to nakupí to ovoce a já to hezky tady vysaju nějakým přístrojem a hodím to tady do mého juicinátoru. Tak, těch jablíček už tam padá víc a víc, paráda, už tam prostě nepřevažuje, no zatím jako převažuje tam ta oranžová barva, ale už to není jako jenom oranžová, že jo. Teďka si budeme muset našetřit na 200, aby jsme měli ten třetí strom a potom, pozor, tady máme lemon tree.
OK, takže potom budeme už, dokonce nám tady budou padat citrony, takže už se nám naše juicy budou rozrůstat, to je super. Jakože když tady na to koukám, tak tady je dokonce nějaký obíčko a win for frenzy time. Aha. No, obíčka mi teda moc nejdou, jo, jako všichni mě znáte, že jako já a obíčka, to jako nikdy jsme nebyli nějaký kamarádi, takže je dost možný, že za chvilku jako umřu, ale budu se pro vás snažit to dodělat. To tam ale něco je, třeba něco dostanu. No, mezi tím se mi tam sklízí moje úroda, takže jako já mám čas, já se tady můžu jako po... Teď jsem se jako, že umřu. Takže já to tady můžu samozřejmě přeskákat všechno, takže... Hej, už to zbí... Hej, už tam skoro jsem, pojď. Pojď, bozy, tak hop, hop, a hop, yes. What? Frenzy. Co to znamená? Já vůbec nevím, co to znamená, ale proč tady to mám tolik? Sakra. Tyjo, tady toho je teďka. Tak tohle všechno musím sebrat a hodit do mýho přístroje. Ale absolutně nevím, co je to ten frenzy time. To absolutně teďka nechápu. Jakože mi toho padá víc, nebo jako co to je? Jo, ono mi to rovnou hází sem, tak že by to bylo ono, to asi nebude ono, ne? Já to nechápu, ale dobře, dobře, dokončil jsem obíčko a něco mi to dalo. Nevím co, ale what? Najednou mám $320, cože, tak rychle, tak musím říct, že teďka je to hodně rychlý, tak to asi to tady koupit rychle tenhle ten třetí jabloň a od $300 už koupíme vlastně strom, který nám bude dávat citrony, tak to je super. Ty krása, ale už to tady jede krásně, už to tady jede krásně. Teďka se bude krásně vydělávat, mám z toho fakt radost. Rychle to tady hodím do přístroje, aby nám to hnedka vydělávalo peníze, aby jsme měli rychle na další strom a už nám tady za chvilku budou padat ty citrony, na to se těším. Tak mám $360 a to znamená, že si tady jdem koupit lemon tree, takže já si tady koupím a jo, yes, teďka už tam budou padat citrony. No, jsem na to zvědavý, jak to bude teďka rychlý. Koukám, že tady Juicy Maker Speed, tady za 50 si můžu koupit nějakou rychlost. Já jsem na to vůbec nekoukal. To je dobré, to je dobré. No, hlavně budu potřebovat za těch 10 000 ten autokolektor, protože to mi ulehčí rozhodně více práce. Tak, můžeme to zrychlit ještě teďka momentálně. A já to zrychlím, že jo, proč by ne? 250 to můžeme zrychlit i vlastně, můžeme mít rychlost i trojku upgrade. To je dobré, dobré, dobré. Nevím, jestli by se mi to vyplatí, ale víte co, jako proč by ne? Tak já to upgradenu, tak a tu čtyřku asi už kašlu, ale mi to přijde zbytečný, spíš teďka budu šetřit zase na stromy. Já si tady zkusím znovu obíčko, no jo, schválně si to dám znova na první pokus. Tak. Tyjo, zatím bez problémů. Ne, sakra! Už tam skoro jsem, ne, cože? Jako vážně? Yes, jsem tu, pojď, pojď, pojď. Opět nevím, co mi to jako tady dává, ale OK, jdem tady sebrat, tady toho je, honem, tady je ovoce, rychle to musím sebrat. Tu krásu, ale najednou kolik mám peněz, ono mi to asi zvyšuje prostě ty peníze, nebo já nevím, co přesně, ale vypadá to, že mi to zvyšuje peníze, protože najednou 800, to jsem neměl vůbec. Jo, paráda, honem, padejte, pomeranče, jablka, citrony, honem, dobré, už to zase nemáme, takže jakoby asi se to vyplatí tady skákat ty obíčka, protože potom to budeme mít rychlejší. Tak, mám 950, OK, tak teďka mám jako hodně, takže se tady koupíme druhý strom a dokonce mám i na třetí, takže koupím i třetí, paráda. No teďka už ty stromy jsou trošku drahší, už tady máme grab, jakoby první strom stojí 750, no ale já si myslím, že to našetříme za chvilku. Ale můžeme vidět, jak nám to tady hezky vydělává, ty kráso, že koukal jsem, že ten žlutej vydělává $10, jakoby jedna ta flaška toho džusu 10, koukal jsem dobře, mám pocit, že to tak bylo, já si to ověřím schválně, že když tam padne, no jasný, takže žlutá je za $10 jedna, to jde, to je dobré. Tak, mám $770 a můžeme si tady koupit první Grab Wine jedničku, takže yes, máme tady první strom, který už vypadá trošku jinak než ty ostatní, tady jako máme pomeranče, jablka, citrony a tady máme Grab, promiň, ale ten strom vypadá trochu jak fialový smrk na Vánoce, to vypadá jak ozdobený stromeček vánoční, ale už nám tady padá i Grab, oh yeah, už to máme hodně barevný, super. Tak, za kolik je grab?
Ono tam asi padlo hnedka. Ale já tam hodím ten grab a schválně. Podle mě tak za 20. 25, za 25, OK, super, tak teďka se to bude vydělávat krásně. Akorát potřebujeme více těch grapových stromů. Bo grape, no prostě jako hrozno, nebo jako chápete mě. Nemyslel jsem jako, že to je grapefruit, jo, tak aby jsme se jako špatně nepochopili. Tak další vínko nás stojí 1000. No dobře, a obíčko se nám tady otevřelo, víte co, já jdu na to. Yes, mám to, honem, paráda, a už jenom sbírat, ty krása, tady to je, honem, to bude peněz, honem, to musím všechno sezbírat, rychle, to musím všechno vysát, jak vysavačem, no jo, najednou mám 15, 16, honem, vydělávej, potřebujeme co nejvíce peněz, honem, tyjo, dělat ty obíčka se mi fakt jako vyplácí, koukám, jako rozhodně, už mám skoro 2000, yes, to jsem neměl zatím nikdy. Honem, yes, tak už to skončilo, dobré, tak já tady jdu hodit ten zbytek a jdeme si koupit další víno za 1000 a za chvilku budeme mít ten třetí strom, tak už si můžeme koupit i ten třetí strom na to vínko, takže já to koupím, pojď mi a další tady máme raspberry, oh yeah, nějaký keříky. Jo, už to vypadá krásně, celý to první patro už máme hotový, už nám tady zbývají jakoby dvě, tak jo, tak let's go. No musím říct, že ty keře už něco stojí, protože ten první keř stojí 1500, první. No jo, bude to drahší a drahší. Tak pojď honem, už chci ten první keřík, mě zajímá, jak to bude vypadat. Tak co, šup, honem. Už se nám tady krásně rýsujou ty juicy, že jo, ty z tohohle krásného ovoce, ale já chci víc, já furt nemám dost, honem, dejte mi toho víc. Tak, mám 1500 a můžu si tady koupit první keř, ty krásou keři za 1500, to je docela raketa, no. Takže já ho koupím a kde pak je? Jo, tady je, jasně, tak to nebudem pokračovat tady, ale ještě tady budem mezi ty stromy dávat. Tyhle ty keře, dobře. O, miluju ten pocit, že tady všechno sezbírám a potom to hodím do mého stroje na juice, do mého juicinátoru, jo. Hele, ale to vypadá, že ten keř je tak zapade, protože já jsem tam viděl, že tam padla 50. Takže když nám tady budou padat vlastně ty bobulky z toho keře, tak to nám teprve vydělá keš. Už by to chtělo znova obíčko, fakt potřebuju rychlejší proces mýho vydělávání peněz, šup. Jako neříkám, že bych si stěžoval, jo, jako vydělám tady ty peníze docela rychle, ale ono, čím rychlejší to je, tak tím víc chci, že jo, to je prostě klasika u těchto tycoonů. Tak mám 2000, je na řadě další keřík. Šup, a on je hnedka tamhle vedle tohohle prvního a máme to obíčko, yes, tohle jsem potřeboval. No jak se to furt opakuje, tak jako já si myslím, že se to za chvilku natrénu úplně na profesionála a už teďka, jako nechci to zakřiknout, ale už teďka mi to docela jde. No když to srovnáte s těma prvníma skokama, tak teďka jako to nejde ani porovnat. Ne, zase na tom konci, to je karma, tohle je prostě blbá karma. Já prostě vždycky machruju a potom na to doplatím, to je strašný. Pojď. Yes, máme to. A teď rychle jenom sbírat. Utíkej, rychle to se sbírat. Yes. Jo, takhle se mi to líbí. Honem. Takhle se vydělávají těžký prachy. 2, skoro 3000 mám. Honem, ale dej mi toho víc, to je furt málo. Sypej mi to ovoce. Sypej ho. Dělej, 6 vteřin, tak honem, ať toho ještě potřebuji to víc využít, honem. A poslední vteřina, ale mám 3,5 tisíce, to je dobré. Za 3000 si tady, no to nechci kupovat, vlastně za 2,5 si tady koupím další keř a potom už tady máme další odrůdu keřů, yes. A další keř stojí 3, jo, no to máme za chvilku. A mám 3000, honem pro další keř. To jsou jahody, pokud moje angličtina ještě není tak špatná, tak mám pocit, že to jsou jahody. A jestli ne, tak jsem právě ze sebe udělal totálního idiota. Já se budu projít, jak jsou na tom ostatní. Hele, ale jakože nejsem na tom nejhůř, si myslím. No, i když možná jsem. Tenhle už tady dělá druhý patro. A no, tenhle je na tom podobně jak já. Dobré. Tamhle dokonce skáče parkour, jasný, a já za 2 minuty můžu moct znova skákat, super.
Yes, tyjo, dej mi to všechno, mi to dej, honem, Ale sakra, nejsem doma, já to tam musím hodit. Musím to hodit do svýho juicinátoru, tak šup s tím tam a rovnou si tady vezmeme další ovoce a zase to tam hodíme. Potřebujeme prachy. Tak, za čtyřku tady máme další keř. Jo, jen tak dál. Oh yeah, obíčko, tak jo, schválně, dám to na první pokus. První část mám. Co? To už není možný, schválně jsem vám to nestříhal, abyste viděli, jak to dávám, a já jsem to zase na konci podělal. Tak, yes, super, mám to. Let's go. Honem, sbírej. Ty kráso. Tak, tohle mi všechno dej. Potřebuji všechno krásně. Tyjo, 8, 9 tisíc, skoro 10 tisíc. Yes, dejte mi to všechno. Honem. Už mám 11 tisíc, já bych si teoreticky už mohl koupit ten, jakoby auto kliker, nebo... Jakože mi to bude automaticky sbírat, ale nevím, jestli si koupit radši keře, anebo ten autokliker. Nebo autokolektor, pardon. Fakt teďka mám dilema, ale asi koupím ten autokolektor. Tak, teďka mi to bude krásně sbírat. Autobasket. A už mi to sbírá, takhle se to dělá, no jo. Jo, tak já si myslím, že to bude i dobrá investice, ono mi to ušetří čas, ušetří mi to hlavně práci, takže já už si tady budu jenom, vždycky sem přijdu, hodím to tam a budu vydělávat, tak to je super, paráda. Já to dokonce můžu i vypnout, kdybych chtěl, takže to je hodně dobrá výhoda. Ale jakoby když nad tím přemýšlím, tak větší sranda je to sbírat, ale to bych potom byl naštvaný, že jsem tady sakra utratil 10 tisíc. No, co se dá dělat? Tak, za 5 000 tady máme poslední keř. Let's go. Jakoby poslední. Potom tady máme ještě borůvky. Jak to hezky padá, no jo, padej ovocíčko, padej dále, potřebuju peníze. Ne, fakt si to vypnu, protože pro mě je větší sranda to takhle sbírat. Takže, jako, když se to tak vezmu, tak právě jsem utratil 10 tisíc, vlastně úplně zbytečně, mohl jsem to dát do keřů. Ale já jsem nevěděl, že mi to až tak baví prostě tady sbírat, vždycky jak to prostě lupne, jak to seberu, tak je pro mě rozhodně lepší, než když mi to sbírá automaticky, takže fakt skvělý. No jo, jdem na borůvky, jo, už mi tady rostou borůvčičky. Tu jedna ta borůvka je za 250, jo. Takhle se dělají peníze. Tak, obíčko a pojď, teďka už to dám na první pokus. Yes, už mám ten skill, konečně, tak a jdem sbírat a potřebujeme raketu peněz, takže rychle to tady všechno zezbírat, honem padej ovoce, padej, potřebuju love, už mám 11 tisíc, krása, no jo, takhle se vydělává, takhle se dělají ty juicíky, honem, ty juicy se sami neudělají, tak jo, sbírej a už máme 13 tisíc, jo, super, konečně si koupím něco, trošku víc toho, těch keřů a stromů a podobně, že jo, aspoň doufám. Tak, mám 14 500, 600. Dobře. Aha, tak já jsem zapomněl, že ono to až tak levný není. Co tady děláte, hoši? Přišli jste se podívat? Vy chcete ukrást můj recept na moje juicy, že jo? Já to úplně vím. Vůbec mi sem nelezte. Co lezeš mezi to ovoce? Vypadni, kámo, vypadni. Tady jako vůbec neoxidujte. Já tady makám, chápu, že mi závidíte, že už vám šlapu dopad. Ale hej, hoši, to je moje. Ojojoj, máme tu ananas, takže poprvé tady mám něco v druhém, vlastně v druhém patře, super. Jakože teďka, když se podíváte na ty peníze, tak musím říct, že to vydělává trošku jinak než na začátku a mám z toho radost. Musím říct, že už se blížíme aspoň do půlky a fakt bych už to chtěl mít hotový. Samozřejmě pro vás to prostříhám pořádně, že jo, to video, ale momentálně točím už hodinu, jo? Takže když se podíváte teďka na čas, jak dlouho koukáte vy na video a jak já dlouho točím hodinu, tak aspoň vidíte, jak je to prostříhaný. Tak, všechny ananasové stromy už tam máme a teďka vzhůru na třešně. Tak, první třešeň máme tady a jdem pokračovat.
Oh yeah, prvních 100 tisíc. Jakoby najednou. No a to znamená, že jdu koupit poslední třešeň a potom se tady vrhneme na peach. Oh yeah, baby. No jo, už se mi to tady krásně barví, takhle to má vypadat. Tyjo, už jsem jako, podle mě i za půlkou. Hej, už nám toho fakt zbývá málo, já už to chci být hotový. Až to budu mít hotový, tak fakt lidi budou šťastný. Máme tady další strom, oh yeah. Tak, takhle se vydělávají peníze, no jo, jak tam ty tisíce skáčou, takhle to má vypadat. Jakoby, když si to tak vezmu, tak ty stromy už mám jakoby extrémně drahý, ale jakoby ty částky tam padají docela rychle, takže naštěstí to nebude tak hrozný. Tak, poslední píč a máme tu hrušeň za 500 000. Bože, tohle bude trvat zase. Ale už to aspoň vypadá krásně, takže stojí to za to, si myslím, doufám. Tak a máme tu první hrušeň za 500 000, dámy a pánové. Počkej, kde je to hrušeň? Jo, tady, sice to vůbec nevypadá jak hruška, ale co se dá dělat? Ono je to vlastně všechno kulatý, jako pomeranče chápu a citrony, okej. Ale hruška fakt kulatá sakra není. Teď bych vám chtěl něco ukázat. Tady vidíte, kolik mám u sebe zrovna ovoce a mám u sebe 18 tisíc, tak schválně, kolik mi vydělá tolik ovoce. Sledujte, že mám 18 tisíc. Hodím to do mýho Juice Senátoru 3000 a sledujte. 100 tisíc. 200 tisíc. No. Jako, a furt to jede, takže za chvilku 300 tisíc, no musím říct, že moje firma na Juice se docela vyvedla, protože z 18 tisíc jsem momentálně získal něco přes 310 tisíc, což jako si myslím, že jde. Oh yeah, mám vydělaný první milion, ty krás, ok, tak skoro 1,5 milionu, no jo, teď se to tady nějak zrychlilo, ok, a za milion si koupím třetí strom a lidi. Poslední dva řádky, Coconut Tree a Rubbery Tree a máme hotovo. Nejdražší strom za 50 milionů, tak to jsem zvědavej. Tak a máme tu první Coconut strom, jo on je tamhle máme tu palmu, no jo, tady je krásná palma. Ty kráso, yes, vidím tam ty kokosy. Dámy a pánové, kupuju čtvrtý strom. A už nás tady čeká jenom tohleto peklo. No jo, jakože, pro vás to je prostě pár střihů, ale pro mě už je to hodina tři čtvrtě utrpení. Hej, ale už to fakt chci mít hotový, protože chci tady být prostě největší džusíkový král. Džusíkový král, to zní trošku divně, ale rozumíme si, doufám. Tak, blížím se k těm 10 milionům a jsem zvědavej na svůj první strom, jakoby zlatý strom. To vypadá, že bude úplně nahoře a jsem opravdu zvědavý, jak bude vypadat, takže já ho jdu koupit. A jak pak vypadá? OK, tak jakože tak ten je o mnoho větší než ty ostatní stromy, musím říct. A vypadá to, že lidi, my jsme tady největší, yes, ne, že by tady byl, on tady nikdo není, aha. Tak to bylo trošku fail, ale jakože můžu tady machrovat možná tak na sebe. Takže já tady hraju hodinu tři čtvrtě Juicíkový simulator Tycoon a já jsem tady skončil úplně sám. Děláte si srandu? No i tak, pro mě jsem vítěz. Doufám, že i pro vás. A doufám, že dáte like, protože mi to trvalo fakt dlouho. Ale ještě to není u konce, že mi tady zbývají tři políčka, takže let's go. Druhý strom je na světě, už zbývá jenom dva. Jeden za 35 milionů a druhý zapadne. Jo? Tak jo. Vypadá to, že tady už se těžejí těžký miliony. Jo, jinak by the way, ta jedna bobule, která mi spadne do mýho juicinátoru, je za 1 milion. OK, to je asi nejdražší juice, co jsem kdy viděl, ale já si nestěžuju, jsou to peníze pro mě. Juicy pro tebe, už se mi blíží 35 míčů. A ono to nám nepadne, já myslel, že jo, já už jsem se těšil. Dobře, tak já tady ještě seberu pár bobulí, prodám je a mám hnedka 35, dokonce 630 milionů. Takže jdeme si koupit třetí strom a dámy a pánové, jdeme do finále. Krásný stromečky velký, krásný.
OK, máme to, je to tam lidi, 57 milionů našetřeno a já jdu koupit poslední strom. Nám tady zbývá teďka poslední věc, dámy a pánové. Máme hotovo. Dokončili jsme tenhle ten tycoon a dostali jsme tuhle tu krásnou sochu, tenhle ten pohár. A když máčneme E, tak to celý asi restartujeme, předpokládám. No, co se dá dělat? Tutut! Dámy a pánové, momentálně točím 1 hodinu 53 minut. Fakt by mě zajímalo, na kolik minut jsem to sestříhal. A doufám, že se vám video líbilo a doufám, že jste ocenili, že jsem vám natočil celý tycoon do jednoho videa. Pro mě to bylo docela náročný, pro vás doufám, že to bylo docela chill. Když dáte like, budu za to moc rád. Tohle bude všechno z tohle videa, pokud se vám video líbilo, zadejte like a my se uvidíme u dalších videí. Tak jo, mějte se a ahoj.